Dobrý den, přátelé. Dnes je čtvrtek, 30. června a tím pádem jsme skoro v polovině roku. Dnešní den je 181. dnem roku a dokonce nám zbývá 184 dní. A dnes má svátek Šárka. Žena jménem Šárka může být ostřílenou ženou z hor či skálo Dle významu jména její blízká čistá příroda a horské masivy. Jméno však bývá spojováno také s proradnou šárkou, která byla v dívčí válce příčinou záhuby ctirada. Původ ženského křesního jména Šárka není zcela jasný. Dle některých výkladových teorií jde o uměle vytvořené jméno, které by bylo odvozeno od skalnatého hřbetu na severozápadním okraji Prahy. Tato oblast se označuje právě jako šárka a jméno, se kterým se setkáváme již v kronice kosmase, by pak mělo význam jako hřbet nebo návrší. Jméno šárka bývá také dáváno do souvislosti s korzickými slovy sar, sara, nebo španělským sierra či albánským šarane. Význam všech slov je horský hřbet, hora skála nebo návrší. Za zaznamenání stojí, že ženské křestní jméno Šárka nemá mužský protějšek a je významově příbuzné se jménem Petra. Toto jméno nosí v České republice 35 142 žen, takže se dle statistik jedná o 43. nejčastější jméno u nás používané. Těmi dalšími, kteří dnes slaví Meniny, jsou Melánie, Teobald, Vlastimír a Vlastimíra. Tak vše nejlepší, milí oslavenci. A je tu historické okénko. V roce 1420 skončila vítězstvím husitů bitva o tábor. U válek zůstaneme, protože v roce 1758. V průběhu sedmileté války vojáci generálmajora Laudona zničili obří konvoj se zásobami pro pruskou armádu obléhající Olomouc. Stalo se tak v bitvě u Domašova. V roce 1908 došlo k dosud nevyjasněné tunguské události, kdy enormní exploze zničila více než 40 000 stromů. V oblasti centrální Sibiře a zdevastovala území v okruhu 70 km od epicentra výbuchu na řece Podkamenaja Tunguska. S tím souvisí i to, že dnešní den je Mezinárodním dnem asteroidů. Je to připomínkový den OSN, vyhlášený rezolucí Valného schromáždění. Je každoročně připomínán na den výročí dopadu zmíněného tunguského meteoritu, jakožto nejničivější události nedávné historie spojené s asteroidy. V roce 1942, 30. června, byl popraven Josef Mašín, důstojník Prvorepublikové československé armády a člen protinacistické odbojové organizace Tři králové. Josef Mašín byl začen gestapem v podvečer 13. května 1941 po přestřelce v domě ve druhém patře v ulici pod Terebkou, což je dnešní Čiklova 19 v Praze Nuslích. 30. června 1942 byl odsouzen staným soudem k trestu smrti a na kobyliské střelnici v Praze ten týžden popraven. A v ten týžden, byla popravena i politička Františka Plamínková. Z té museli mít němečtí nacisté a fašisté skutečně hrůzu, když ji dokázali popravit v jejich 67 letech. A teď taková zajímavost. V roce 1961 nastal poslední den možnosti používání prudce hořlavé nitrocelulózy jako podkladu filmového pásu. A když jsem u těch zajímavostí, tak 30. červen je jedno z dat, kdy je v případě potřeby zavedena přestupná sekunda což je jednosekundová oprava nepravidelně aplikovaná v koordinovaném světovém času, který je základem běžně používaného občanského času. Jejím cílem je vyrovnat nepatrný rozdíl mezi délkou dne. 86 400 sekund atomového času a průměrnou délkou dne slunečního času danou nepravidelnou rotací země. Ta druhá přestupná sekunda se v případě potřeby používá 31. prosince. Úvod dnešního monitoru končí, tak tedy vzhůru do mediálních vod, pokud možno mimo mainstream. A dnes začneme na východě. Mám tu AC24 News, který otiskl briefing Ruského ministerstva obrany z 29. června, a jako zdroj je uveden Newsfront. Ukrajina, Rusko. Ozbrojené síly Ruské federace pokračují ve speciální vojenské operaci na Ukrajině, o jejím průběhu informoval generálporučík Igor Konašenov. Nepřítel utrpěl značné ztráty. Během útočných operací v oblasti ropné rafinérie Lisičansk utrpěla desátá horská útočná brigáda ozbrojených sil Ukrajiny těžké ztráty. Podle výpovědi zajatých vojáků této brigády byl 108. prapor zcela zničen, ze 350 lidí v této jednotce zůstalo jen 30 vojáků. V útvarech 115. mechanizované, 79. výsadkové útočné a 25. výsadkové brigády ozbrojených sil Ukrajiny operujících ve směru Lisičansk je potravinová situace kritická. V důsledku hladu jsou zaznamenány četné případy opuštění pozic a dezertce vojáků. U obce Pitomník v Charkovské oblasti bylo v důsledku útoku ruského dělostřelectva zničeno až 100 militantů z nacistického útvaru Kraken a asi 10 jednotek vojenské techniky. Velení militantů se rozhodlo opustit své pozice a stáhnout zbytky jednotky do Charkova. Ozbrojené síly Ruské federace pokračují v útocích na vojenské objekty na území Ukrajiny. Vysoce přesné zbraně ruských vzdušných a kosmických sil zničily čtyři velitelská stanoviště, včetně praporů teritoriální obrany Charkov 1 a Charkov 2 v Charkovské oblasti a výcvikové základny pro zahraniční žoldnéře u města Nikolájev. Zničena byla i živá síla a vojenská technika ozbrojených sil Ukrajiny ve 32 oblastech. Základna na opravu techniky ozbrojených sil Ukrajiny v Lisičanské oblasti, osm muničních skladů a zbraní v obci Ševčenkovo v Chersonské oblasti, Sporném v Doněcké lidové republice, Nikolájevě a Očekově v Nikolajevské i palivová základna v oblasti Kulbakino v Nikolájevské oblasti. V rámci protibateriového boje zasáhly vysoce přesné zbraně ruských vzdušných a kosmických sil dvě ukrajinské baterie vícenásobných odpalovacích raketových systémů Grad v Kalinovské a Aleksandrovsko-Kalinovské oblasti, jakož i dvě dělostřelecké baterie v oblasti Avdějevka, odkud byly ostřelovány obce Doněcké lidové republiky. Operačně taktické a armádní letectvo, raketové síly a dělostřelectvo zasáhly 39 velitelských stanovišť, 6 muničních skladů dělostřelecké a minometné jednotky v 68 oblastech, včetně samohybné dělostřelecké jednotky César francouzské výroby na ostrově Kubaňský. Operačně taktické letectvo ruských vzdušných sil u obce Baštanka v Nikolájevské oblasti sestřelo letadlo MiG-29 ukrajinských vzdušných sil. Kromě toho v okrese Trojickoje v Oděské oblasti byla na palebném postavení zničena samohybná palebná konzola protiletadlového raketového systému Buk M1. Ruské systémy protizdušné obrany v průběhu dne sestřelili dvě letadla SU-25 u obce Kurulka v Charkovské oblasti a Květnovo v Chersonské oblasti, jakož i vrtulník MI-8 ukrajinských vzdušných sil při Archangelsku v Nikolájevské oblasti. Devět ukrajinských bezpilotních letadel bylo sestřeleno v oblastech Vesjoloje, Ilíščevka, Šestakovo, Pitomník, Lipci, Ternovaje, Sulinovka v Charkovské oblasti, Tomina Balka v Charkovské oblasti, Stachanov a Kantemirovka v Doněcké lidové republice. Kromě toho bylo sestřeleno sedm ukrajinských balistických raket točka U a osm raket vícenásobného odpalovacího raketového systému v dalších oblastech. Celkem bylo od začátku speciální vojenské operace zničeno 221 letadel, 134 vrtulníků, 1391 bezpilotních letadel, 351 protiletadlových raketových systémů, 3853 tanků a jiných obrněných bojových vozidel, 692 raketometů, 3052 polních děl a minometů, stejně tak jako 3907 speciálních vojenských vozidel. Nyní se podíváme do parlamentních listů a vezmeme to trochu globálně. BRICS se nejspíš rozšíří a z Číny jedou vtipy na sedánek G7. Írán a Argentina podali žádost o členství ve skupině rozvějících se ekonomik známé jako BRICS, ve které je Brazílie, Rusko, Indie, Čína a Jižní Afrika. Rozhodnutí přivítal zejména Rusko, které hledá ve světě spojence kvůli sankcím, které na něj uvalily západní země. Členství Iránu ve skupině BRICS přinese přidanou hodnotu pro obě strany, uvedl mluvčí iránského ministerstva zahraničí podle informací serveru Al Jazeera.com. Podle mluvčí Ruského ministerstva zahraničí Marii Zacharovové o členství ve skupině požádala v těchto dnech také Argentina. Zatímco Bílý dům přemýšlel, co ještě ve světě vypnout, zakázat nebo skazit, Argentina a Irán podali přihlášku do BRICS, napsala Zacharovová v aplikaci pro zasílání zpráv Telegram. Touhu připojit se ke skupině BRICS v poslední době několikrát zopakoval argentinský prezident Alberto Fernández. Rusko nyní ještě více než dříve usiluje o navázání užších vztahů s Ázií, Jižní Amerikou a Blízkým východem, aby přestálo sankce uvalené Evropou, Spojenými státy a dalšími zeměmi kvůli invazi na Ukrajinu. Význam uskupení BRICS na Twitteru jednoduchým obrázkem ilustrovala čínská velvyslankyně v Irsku Tang Mai Fang. Ta spočítala, že zatímco lídři zemí G7 mají za zády necelých 800 milionů obyvatel, země BRICS združují přes 3,2 miliardy lidí a zveřejnila dva obrázky, které podle ní jasně ukazují rozdíl mezi oběma skupinami. Zatímco zástupci BRICS na fotografii stojí a mávají, zástupci G7 sedí kolem stolu. Víte, že jim držím palce? Taková zpráva potěší. Někdo se musí tomu zlu, které představují Spojené státy, konečně postavit. Bohužel, EU podléhá tlaku USA. Místo, aby Evropská unie hájila své zájmy, hájí zájmy Spojených států. Pokud to Spojené státy nevyhrotí až k třetí světové válce tak se za pár let ukáže, že Rusko nás nijak neohrožuje a všechna ta protiruská hysterie řízená z USA se odehrává jen v zájmu USA. Tak jako byla zbytečná válka ve Větnamu na středním východě a vlastně další války, které USA vyvolali, téměř zdůrazňují, téměř veškeré konflikty v minulosti i v současnosti se odehrály při západu. Jak to tak vypadá, tak v budoucnu bude G7 jen takový malý podělaný dvorek. A když jsem u toho dvorku, Venezuela a Brazílie, USA má na svém zadním dvorku malér. Ta Číňanka to vystihla naprosto přesně. Bohužel jsme zase na špatné straně barikády a ještě hýkáme. A teď něco o svobodě slova. Americký The Epoch Times napsal, Twitter zablokoval účet lékaři za sdílení studie, která ukazuje, že vakcína od Pfizeru má vliv na sperma. Autorem článku je Zachary Stieber. Společnost Twitter pozastavila účet lékaře, který sdílel studii, jež ukazuje, že muži, kteří dostali vakcínu proti COVID-19 od společnosti Pfizer, měli nižší hladinu spermatu a pokles počtu pohyblivých spermí. Doktor Andrew Bostom z Centra primární péče a prevence Brownovy univerzity sdílel 19. června recenzovanou studii. Podle zprávy, kterou si denník The Epoch Times prohlédl, Twitter Bostoma informoval, že jeho příspěvek porušuje zásady firmy proti šíření zavádějících a potenciálně škodlivých informací týkajících se COVID-19. Kvůli příspěvku poté Twitter pozastavil Bostomův účet. Zdá se, že to zapadá do celého vzorce umlčování otevřené diskuze, řekl Boston listu The Epoch Times. Twitter na žádost o komentář nereagoval. Bostomův příspěvek obsahoval odkaz na izraelskou studii, která analyzovala sperma a spermie u mužů, kteří dostali dvě dávky, tedy primární sérii vakcíny od společnosti Pfizer. Studie byla zveřejněna online před publikací v časopisu Andrology. Věci zjistili, že muži měli po přijetí vakcíny nižší koncentraci spermatu a nižší počet spermií. Uvedli dále, že tyto problémy se vyřešily po 150 dnech, ale údaje z článku ve skutečnosti naznačují, že tomu tak nebylo. Autoři napsali, že hodnoty nedosahovaly statistické významnosti. Boston ve svém příspěvku napsal, že primární očkování vakcínou společnosti Pfizer dočasně zhoršuje koncentraci spermatu a celkový počet pohyblivých spermií u dárců spermatu se zjevným odezněním do pěti měsíců, ale bez údajů o účinku posilujících dávek. Přináší posilující dávka, booster, další pokles, ptal se dále. Tak nějak jsem pochopil, co vlastně ukázali a to, že některé ukazatele, ať ušlo o počty nebo pohyblivost, byly stále snížené, řekl Boston denníku The Epoch Times. A použil jsem jejich terminologii, neudělal jsem nic, čím bych jejich zjištění zveličil. Autoři uvedli, že vyloučili muže, kterým byla podána posilující dávka. Jen jsem poukázal na to, že pokud se to stane při první sérii očkování, možná by vzali tyto muže a měli údaje o lidech, kteří byli dárci spermatu a měli booster. Když by je sledovali po boostru, viděli byste další kolo poklesu. A kdo ví, možná by došlo k poklesu ještě většímu. Byl by pokles menší, trval by účinek déle. O tom prostě nemáme žádné údaje, řekl Bostom. Takže to byla jediná další věc, kterou jsem do svého tweetu vložil, že prostě nevíme, jaký bude účinek posilujících dávek. Nevím, proč by něco z toho mělo být tak velkým problémem. Nejméně jedna další významná osobnost se o studii podělila bez negativních postihů. Doktor Peter McCulloch, kardiolog, sdílel na Twitteru snímek obrazovky článku do Epoch Times o výsledcích studie spolu s obrázkem ze studie, který upozorňoval na to, že muži mají stále nižší koncentraci spermatu a počet spermií, když se měří 150 a více dní po podání vakcíny. Bezhlavé používání na místo cíleného, rizikově stratifikovaného zavádění EUA, vedlo k nespčetným obavám. Nikdy plošně neaplikujte zcela nový experimentální biologický přípravek na velkou populaci bez posouzení stratifikace rizika, napsal McCulloch. Nadměrné používání a nyní nežádoucí obavy u mladých mužů. Konečně tu mám něco, co nikdo zcela určitě nečekal. Předpokládám, že slyšíte tu ironii. Základ toho následného je z parlamentních listů. Státy Evropské unie se předevčírem nad ránem shodly na sadě klíčových návrhů, které mají přispět ke splnění klimatických cílů Evropského bloku pro rok 2030. Ministři životního prostředí po více než 15-hodinovém jednání podpořili reformu trhu s emisními povolenkami či normu, která prakticky znemožňuje prodej nových aut se spalovacími motory od roku 2035. Schodli se také na vzniku fondu kompenzujícího lidem spoplatnění emisí z vytápění budov či dopravy v němž má být 59 miliard eur, což je asi 1 a čtvrtě bilionu korun, na období let 2027 až 32. Konečnou podobu všech norem budou členské státy dojednávat s Evropským parlamentem během půročního českého předsednictví EU, které začíná v pátek. Přechod k ekologičtějšímu hospodářství s čistými energiemi bude vyžadovat přispění všech sektorů a členských států, komentovala výsledek jednání francouzská ministrině, tady mají proto krásný výraz, ekologické tranzice, Agnes Panierová Rušerová, nebo jak se jmenuje, její země předsedala poslednímu ministerskému zasedání, na němž předala na půl roku vedení Česku. Členské země našly společný přístup k reformě trhu s emisními povolenkami, k vytvoření sociálně klimatického fondu, závazným každoročním omezením emisí pro jednotlivé země, omezování emisí při využívání půdy a lesů a ke spoplatnění emisí z nových aut se spalovacími motory. Ministři se přes snahu několika států, včetně Itálie či Slovenska, o odklad termínu shodli na výrazném spoplatnění jakýchkoliv emisí skleníkových plynů z nově prodávaných aut od roku 2035, které je vnímáno prakticky jako jejich zákaz. V roce 2035 nekončí prodej aut se spalovacími motory. Auta dál, pokud budou mít čisté alternativní palivo, mohou být prodávána. Popsala po jednání kompromis dohodnutý na základě německého návrhu Česká ministrině životního prostředí Anna Hubáčková. Termín roku 2035 navíc nemusí být definitivní, neboť unijní státy se shodly, že Evropská komise v roce 2026 zhodnotí, zda je v silách EU tohoto cíle opravdu dosáhnout, či zda jej například odložit. Státy se shodly také na tom, že do roku 2030 by měla Unie snížit produkci skleníkových plynů ze sektorů pokrytých emisními povolenkami o 61 v rámci očekávaného růstu cen kvůli spoplatnění emisí z vytápění budov a ze silniční dopravy schválili ministři vznik sociálně klimatického fondu, jehož objem patřil k hlavním sporným bodům jednání. Konečný kompromis přinese podle Hubáčkové českým domácnostem ohroženým energetickou chudobou celkem 35 miliard korun. Tak jo zakážou spalovací motory od roku 2035. Ekologie je přece ekologie. Nejspíš proto Němci otevírají uhelné elektrárny. Ještě nedávno měl ten náš fialový kašpar plnou hubu toho, jak bude zásadně proti zákazu spalovacích motorů a najednou s tím souhlasí. Lže ledva otevře tu svoji nevymáchanou hubu. Je to tak. Fialová vláda fňuká, jak je to špatně, a pak ti její europoskoci jedou do Bruselu a tam to všechno odkývají. Je to jen obyčejná lokajská chátra, která by za mrzký peníz prodala vlastní matku. Na tož zemi, na které jí vůbec nezáleží. A to po minutu stupiditu celého záměru, jehož význam a zejména dopad je globálně naprosto nicotný, neboť zatímco v Evropě budeme chodit pěšky a svezeme se tak maximálně na umrčí káře, tak zbytek světa bude dál vesele jezdit. Jen ty aktivní evropské ježibaby v čele s Lejnovou budou asi lítat na košťatech. A že v podstatě zajáží prodej nových aut a žádné další si nekoupíte, no má to jednu kladnou stránku, rázem budete mít doma veterána. Ale co se kdo nad tím podivuje? Stačí si uvědomit, že ta zločinecká ODS vždy po volbách dělala opak toho, co slibovala. A ti jejich vládní soukmenovci jsou nemlich jedno a to samé. Zvláště, když je v podstatě ODS vygenerovala, teda až na piráty. Ale ti ten zločin mají už v názvu. A ty emisní povolenky? Skvěle vymyšlené. Budeme platit výpalné za emisní povolenky, že si můžeme topit. A už se uvažuje o kompenzacích. V praxi to pak bude vypadat tak, že si u jednoho okénka vystojíte frontu na zaplacení těch povolenek a pak se postavíte do fronty k vedlejšímu okénku, ve kterém vám dají kompenzaci za platbu za ty povolenky. To je dobré, není-liž pravda. A pak, že bude nezaměstnanost. A evropští šmelináři s těmi povolenkami si zase přijdou na své. Jak se tak na to dívám? tak by se člověku asi žil líp někde v Burkina Faso. Suma sumárum, nakonec nebyl bych tak vyděšený, to chce klid. V roce 2035 už EU nebude. Vidím to na její zánik do roku 2030 a možná ještě dřív. Nevím, jestli o tom následném nehovořil už kolega zdeně Chytra, nebě to informace zhruba týden stará, ale pokud ano, nevadí, Opakování je matkou moudrosti. Česká věc napsala, že v Německu začalo vysílat 24 hodin denně nové rádio Kontrafunk pod heslem hlas rozumu. Díschtime der Vernunft. Cílem konzervativního rádia je nabídnout ve veřejném prostoru jiné názory než mediální mainstream. Rádio je velmi dobře personálně obsazené, protože se do jeho řad zapojila řada bývalých redaktorů veřejnoprávních médií, jako CDF, ARD a podobně. Profesionální úroveň by tedy měla být dobrá. Cílem je občanský odpor proti mediální propagandě, která má za cíl zničení Bílého Německa. Rádio chce nabídnout alternativní a pravdivé názory na multikulturní společnost, LGBT, agender propagandu a ekologii. Establishment je pochopitelně zděšen a už naříká nad nástupem neonacistů. Ano, podporovat dnes normální rodinu a vlastní kulturu je pro establishment sloužící cizím pánům neonacismus. Jenže to nám přece může být jedno. Proč by nám mělo vadit, když nás bude pár deviantů a bláznů nazývat homofoby, antisemity a rasisty? Tohle je naše země, a ne jejich. A prostřednictvím dnešního CZ24 News si dáme něco ze Sputniku. Nezhody a bezmocnost. Summit G7 skončil velkým neúspěchem. Samit G7 v Německu se ukázal jako nejhorší za poslední roky, píše politiko. Mezi sténami jsou neschody ve všech otázkách, uvádí se v publikaci. Kromě toho, když nejvyšší představitelé zemí G7 dokončili jednání, ukázalo se, že nedokáží zastavit ruskou speciální operaci ani nekontrolovaný růst cen a zatímco na samitu se chlubili neobvyklou a bezprecedentní jednotou v přístupu k řešení těchto problémů, navrhované iniciativy ve většině případů vypadaly odsouzenými k prohře a vzájemně si odporovaly, zdůrazňují noviny. Co stojí například za jejich deklarovanou snahou snížit cenu ropy a plynu a zároveň potvrdit cíl přestat používat fosilní paliva? Upozorňují média. Představitelé Západu nejsou schopni zvládnout nic, ani Ukrajinu, ani klimatické změny, ani inflaci, ani potravinovou krizi, ani energii, docházejí k závěru autoři článku. Summit G7, kterému předsedá Německo, se konal na bavorském zámku Elmau. Startoval v neděli a skončil v úterý. Lídři zemí Velké sedmičky Velké Británie, Německa, Itálie, Kanady, USA, Francie a Japonska na samitu potvrdili záměr snížit závislost na energetických zdrojích z Ruska a předem se dohodli na zahájení omezení cen na ruskou ropu a plyn. Podle komuniké o výsledcích samitu představitelé G7 vítají rozhodnutí Evropské unie prostudovat s mezinárodními partnery způsoby brždění cen energií, včetně účelnosti dočasného omezení cen na dovoz tam, kde je to nutné. Co k tomu dodat? A teď jedna skrytá pravda. Vážení čtenáři, umíte překládat z češtiny do češtiny? My ne není plyn, to Putin. Každý den jeden Putin k snídani, k obědu i k večeři. Plyn nebude, je nejnovější zpráva. To Putin. Proč? To Putin. A důvod? To Putin. Takže ta neobjasnitelná situace zní, Rusko stopne dodávky plynu do Evropy. Jde o Putinův ekonomický útok, říkají Němci. A následuje vysvětlení. Musí se opravit součást, kterou dělá německý Siemens. Nedodá, říká německý Siemens a dupne si nožkou, ať pustí Gazprom plyn. Že to Německo blokuje? No a co? Stejně za to může Putin. Jsme v blázinci. Ruská společnost Gazprom zastaví 11. července dodávky zemního plynu do Evropy zdůvodňuje to nutnou opravou, ke které jí chybí klíčová součást od německé společnosti Siemens. Německá vláda se obává, že Rusko nemusí dodávky obnovit. Musel bych lhát, kdybych řekl, že se toho nebojím, uvedl spolkový ministr hospodářství Robert Habeck pro německou veřejnoprávní stanici ZDF k možnému trvalému odstavení plynovodu Nord Stream 1. Již předtím klesly dodávky přes tento plynovod na 40%. Šéf německé spolkové síťové agentury Klaus Müller pak doplnil, že v důsledku kroků Gazpromu ano, ano, za nedodání součástek Siemensem může Gazprom. Takže v důsledku kroku Gazpromu mohou narůst ceny pro spotřebitele až na trojnásobek. Nesmíme si dělat iluze, omezení dodávek plynu je Putinův ekonomický útok. Je jasné, že Putinovou strategií je vytvářet nejistotu, zvyšovat ceny a rozdělovat nás. Proti tomu se bráníme, dodal Hábek. Tím, že nedodají součástky. Je vážně Magor. A jak se bráníte, pane ministře? Přece tak, že mu nedodáme součástky od Sýmence na příkaz USA, aby plynovod nefungoval? Zněl by logický překlad z češtiny do češtiny. Ano, pane ministře, když nedodáte součástky, plynovod do Německa a České republiky z Ruska fakt, ale fakt fungovat nebude. Vážně je možné, aby lid německý byl tak dementní, a tyto kecanice brali jako status quo právného ministra? A skrytá pravda ještě jednou. Předseda strany PRO odhalil další zločiny vlády Petra Fialy a Víta Rakušana. Hrozí členům vlády za protičeské zločiny po válce těžké tresty? Neuvěřitelné, co si tato úzká skupinka lidí napojená na mafiány kolem hlubučka dle veřejných zdrojů dovolí bez souhlasu národa. Vše je jinak. Předevčírem jsem ve svém projevu tady na Facebooku hovořil o tom, že je třeba bezokladně zrušit příspěvek, zletně se tomu říká humanitární dávka, ve výši 5000 korun na osobu pro uprchlíky z Ukrajiny. Do současné doby jsme na tuto dávku, pro kterou si sem jezdí zejména lidé, kteří rozhodně nepochází z oblastí, kde probíhají boje, zhruba 5 miliard korun z naší společné kapsy. Před pár dny dokonce i pan Rakušan, jenž teď má patrně jiné starosti, mluvil o tom, že je třeba tuto formu pomoci revidovat, neboť je velmi hojně zneužívána. Jeden by si řekl, že už se konečně moci páni ve vládě chytili za nos a něco s tím udělají, že? No, tak skutečně udělali. Nicméně poněkud jinak, než jsme se domnívali. Od 1. 7. 2022 vstupuje v platnost novela zákona 66 lomeno 2022 sbírky, jímž byla tato humanitární dávka zavedena. Krom několika kosmetických změn dochází ke dvěma klíčovým úpravám. Za prvé, dávka bude nově poskytována i uprchlíkům, kteří se na našem území nezdržují. Doposud byla vyplácena jen těm, kteří se v České republice zdržují. Za druhé, poskytnutí příspěvku nebude časově omezeno na dobu pěti měsíců. Takže suma sumárum, nyní už těch pět tisíc na hlavu budeme vyplácet i těm, kteří si pro ně na otočku dojedou, a to na dobu neomezenou. Tedy patrně až do konce vojenského konfliktu, který může klidně trvat i několik let. Takové rozhodnutí nemohu označit jinak než slovem skandální. Samozřejmě naše strana právo, respekt a odbornost s tímto nesmyslným, nekoncepčním a masivně zneužívaným řešením zásadně nesouhlasí a prosazuje jeho okamžité zrušení. Asi se ani nebudu ptát, jestli jste pro. Myslím, že každý, komu zbylo alespoň 10 zdravého rozumu, být pro, musí. Tohle bezbřehé rozhazování peněz v době, kdy naše inflace přesahuje 16%, prostě musí skončit. A to co nejdříve. A parlamentní listy do třetice. Ruský film na festivalu ve Varech. Ukrajinský velvyslanec píše Bartoškovi, je to prý nehumání. Ukrajinskému velvyslanci Jevhenu Perebínisovi se nelíbí, že na program filmového festivalu v Karlových Varech byl zařazen ruský film Kapitán Volonogov uprchl. V otevřeném dopise prezidentovi festivalu Jiřímu Bartoškovi proti tomu protestuje. Píše to server i dnes. Proti uvedení filmu Kapitán Volonogov uprchl. V Karlových varech protestuje ukrajinský velvyslanec Jevhem Perebínis z toho důvodu, že podle něj vznikl s ruskou státní podporou a jeho tvůrci se podíleli na ruských propagandistických filmech. Zařadit tak film do programu Mezinárodního filmového festivalu je podle se nehumání. Programový ředitel festivalu Karel Och se však nechal již dříve slyšet, že festival nechce ruskou tvorbu bojkotovat, zároveň však festival vyjadřuje podporu ukrajinským tvůrcům a zavrhuje ruské násilí. V soutěžích Karlovarského festivalu pak ruské filmy ale chybějí. Co se týče filmu Kapitán Volkonogov uprchl, podle Ochaj jsou jeho paralely se současnou situací na Bíledni. Odehrává se ve 30. letech a odsuzuje stalinismus. Na otevřený dopis Perebíny se pak vedení festivalu reagovalo dopisem určeným ukrajinským filmařům. Chápeme vaše argumenty, nicméně musíme odmítnout interpretaci, že promítání tohoto filmu, jehož vznik v minulosti podpořilo Ministerstvo kultury Ruské federace, odvádí pozornost mezinárodního společenství od válečných zločinů páchaných na Ukrajině. Naopak jsme přesvědčeni, že uvedením tohoto filmu můžeme zbudit veřejnou diskuzi, která upozorní na přesah hlavního tématu filmu do aktuálního dění. Zaznívá mimo jiné v dopise, pod nějž se podepsal nejen Karel Och, ale i Jiří Bartoška jako prezident festivalu. V minulosti si Perebyjnis obdobně stěžoval na film Volejň, který popisuje genocidu Poláků na Ukrajině během druhé světové války. Snímek tehdy uváděla ČT Art a Peribinis zaslal veřejnoprávní instituci kritický dopis. Inu co dodat, vzdělanec to se pozná. Jako Václav Kopecký, minister informací neblahé paměti, a když mu ho zrušili, tak mu dali ministerstvo kultury ale možná něco jako třeba Miroslav Miller, ale ten byl nejspíš příliš měkký, alespoň jsem nezaznamenal, že by kecal jiným státům do toho, co mají dělat. Tím pádem člověka napadá, co si to tady ten diktátorský návštěvník dovoluje, on je tady snad doma. Jsem zvědavý, jestli se Bartoška i přes ten citovaný dopis nepodělá a pokud e, ne, Jestli mu fialová vláda zatehne tipec prostřednictvím nějakého nového nicu jako těm alternativám. Tady ten hošánek není na Ukrajině, tak ať laskavě zavře ústa. My naštěstí nejsme Ukrajina, i když někteří vládní činitelé se tak chovají. No ale když jeho guru, pan Z, může bezostyšně nadávat některým vrcholným politikům proto, že si dovolují mu dodávat nepochybně zadarmo méně zbraní, než by chtěl, tak proč by si u nás nevyskakoval, že? Není tomu tak dávno, kdy mu Tomio Okamura vzkázal, co si o slušném chování v zemi, kde ten náš milý Jevhen není doma. No ale stejně to má v sobě něco pozitivního. Aspoň známe hlavního cenzora. Na to předcházející volně navážeme a dáme si Nikolu Bornovou. Přepisování naší kultury a historie pokračuje. Kultura je důležitá. Je to jedna z nejdůležitějších součástí toho, co jsme a kam směřujeme. Každý národ si po staletí tvořil vlastní kulturu, která ho měla především povznášet na duchu, něco ho naučit a samozřejmě ho i zabavit. Je odrazem duševního života národa, je také součástí historické paměti, naše báje, pověsti i pohádky ukazují, kdo jsme byli, co jsme považovali za důležité a často skrývají i fragmenty naší reálné historie. Když vše funguje jak má, tak mají jednotlivé národy různorodé kultury, které se navzájem ovlivňují a obohacují, ale zároveň si zachovávají svoji unikátnost a ducha lidu, ze kterého pochází. V posledních letech se ale s naší kulturou i historií děje něco zvláštního. Hlavně na západě je přepisována závratným tempem. Naši vlastní lidé z naší kultury mizí, jsou nahrazováni lidmi jinými a to zcela cíleně v rámci převýchovy v podobě jakési rozbředlé, jednolité hnědé hmoty. Jinými slovy, pokud by člověk sledoval jen aktuální západní produkci, hlavně britskou a americkou, tak by skoro propadl dojmu, že naše černožské národy byly odjak živa plné homosexuálů, superdesných válečnic a mezi nimi se jen sem tam myhnul nějaký hnusný, zlý a tupý bílý muž. Moderní převychovávači se nezastaví před ničím. Na rasově diverzifikované feministické LGBT díla mění nejen moderní značky Star Trek, Star Wars, Dr. Who, Sherlock Holmes, Watchmen a všechny ostatní komiksy a tak dále a tak dále, ale i díla starší jako je Pán prstenů nebo Legenda o Artušovi. Přepisuje se dokonce i samotná historie, a tak v dobově věrných filmech z Anglie vidíme černožské královny a šlechtu, nebo dokonce i původní černožské osídlení Británie. Tento převýchovný mor dokonce zasáhl i polského zaklínače, který je v podstatě parafrází slovanské a skandinávské mytologie, ale v seriálově podobě je plný afroelfů a afrošlechticů a tak dále a sociálním inženýrům zatím rozhodně nedochází dech. Jejich veledíla sice mají až na drobné výjimky příšerná hodnocení a takřka nikdy si na sebe nevydělají, ale stále se do nich sypou další peníze a jede se dál. Poslední ukázkou je i nový seriál Pán prstenů, prsteny moci. Pokud jakkoliv negativně zareagujete na takový styl přepisování kultury a historie, je reakce mainstreamu a lepších lidí vždy stejná. Označí vás za rasistu, netolerantního Borana Zvenkova a začnou vás okamžitě šikanovat. Nijak nereagují na pokusy o vysvětlení, proč tohle ohýbání a znásilňování kulturního dědictví není správné. A když je přeci jen vyprovokujete dotazem, Kdy teda bude akční verze příběhu o africkém válečníkovi, šaka Zulu s Luďkem, sobotou hlavní roli? Tak se rozuří, to je ostatně jejich základní reakce, a sdělí vám, že si to stejně zasloužíme po všem tom útisku a potom tom whitewashingu, který jsme dělali v minulosti. Přitom whitewashing, obsazení bílého herce do role jiné rasy, bylo v minulosti spíš výjimečné. Takže zásadně šlo o dřívější nedostatek vhodných herců a navíc byla obvykle snaha bílého herce namaskovat, aby vypadal jak má. No nic, tohle byl jen takový povzdech někoho, komu se velmi zamlouvala stará dobrá anglická kultura a komu přijde smutné, jak je systematicky a záměrně vymazávána z povrchu země. Tento článek má otevřenou diskuzi a příspěvky jsou věru zajímavé. Já si dovolím uvést pár komentářů. Značka otroctví je svoboda píše. Kultura rušení. Ruší Rusko skrze souvěrce, pátou kolonu na Ukrajině i v Rusku, ničí pomníky, zakazují ruské autory i ruský jazyk. Rusové vzkazují, ať prostí Ukrajinci s vyhazováním učebnic počkají alespoň do 1. září. Naše milostivá banksterská vrchnost pilně dbá o pálení nepohodlných knih, webů, o ničení mostů. Jejím nejvyšším svatým cílem, stanoveným v Bibli samotným neviditelným židovským bohem, je vyhubit pro národy jako klaté. Vykořenění černoští míšenci to byl sen zednáře Kalergiho. Podle těch světu i pohlaví je sociální konstrukt. Věční revolucionáři vedou války na mnoha frontách i světem a deštěm. I to je biblický úkol. Kartousům nemá smysl vážně vysvětlovat historii nebo sociální vědy. Mají vymité mozky inkluzivním vzděláváním, svou vyvoleností a notičky a prachy od Soroše nebo ze státního rozpočtu s doporučením OSF. Potřebují péči chocholouška a práci popelářů, stejně jako vláda fialového slizu nebo banda agenta Bureše. Jen poznání minulosti nám umožňuje komplexní pohled na současnost. Když toto poznání minulosti zmizí, současná realita se změní na oslnivý kolotoč. Když ignorujeme svou kulturní genealogii, stáváme se bezmocnými bytostmi, které jsou vyveženy a naše křehkost, naše zmatečnost tváří v tvář světu, kterému nerozumíme, nás činí snáze manipulovatelnými. Není možné prohloubit naše poznání reality, získat s ní komplexní kontakt bez základů, které nám dávají představu o jejím smyslu. A na to reaguje autorka článku sama Nikola Bornová takto. Bohužel je to tak. Ruská kultura je teď v centru zájmu pro absolutní výmaz z reality. V uvozovkách ty primitivní vožalecký rusáci z děreveň stejně žádnou kulturu nemají. Ale u nás to jede také, jen plíživěji a pomaleji. Před pár lety, když jsem začala více sledovat zahraniční komentátory jen tak z lidu, mě hrozně dostalo, když začali říkat, jak jejich establishment do nich neustále drtí, že prý neexistuje nic jako švédská kultura, všechno jsme přijali od a od a vlastně nejsme ani žádný pořádný národ. To samé slyším od norů, irů, švédů a tak dále a samozřejmě čím dál častěji i u nás. Tím nemyslím podobný narrativ, ale dokonce ty samé věty podle stejných not. Je to podobně děsivé jako ty sestřihy desítek amerických televizních zpráv, kde moderátorští bioroboti opakují doslova ty samé věty s dramatickými výrazy na svých tupých opičích tvářích. A kdo si pod značkou Ondra k tomu dodává? Dílo zkázy bylo i u nás vykonáno, aniž by si toho kdo povšiml. Každý si všímá jen těch křiklavostí, jako je černošská Johanka z Arku ve filmu. Jenže málo kdo vidí, že nám ze škol lezou zcela nepoužitelní dementi. Posledních osm let šmatlafounů vychovalo z dětí naprosté debílky, neschopné ničeho jiného než šmatlání po obrazovce s blikajícími obrázky. Situace je tak šílená, že děti v osmé třídě mývají problémy s velkou násobilkou. Trojčlenka je pro studenty druhého ročníku vysoké školy neřešitelný problém. Proti tomu jsou černoši hrající středověké evropské postavy opravdu marginální a zcela nevýznamný problém. Ostatně dítě, co prošlo socialistickým školstvím, by jen kroutilo hlavou nad těmi nesmysly. Na rozdíl od šmatla founského debílka, který nerozlišuje mezi reálným dějepisem a hrou, kde kozaté rytířky v Brnění létají na dracích, co metají plazmové koule. Pro takového pak bude černožská Johanka z Arku samozřejmostí. Děti v podstatě po škole neschopné vykonávat žádnou činnost prospěšnou pro společnost, protože současná škola jim nic nedala. Jen jim tam uhnívaly mozky za podpory počítačových her na smartphone. V podstatě jsou schopni jen hnít doma u počítače za základní, nepodmíněný příjem. Z tohoto úhlu pohledu je současné dění požehnáním. Kolabující civilizace, tyhle lidi i děti donutí zvednout se od obrazovek a chtě-nechtě začít se svým životem něco dělat. Tuhle jsem pozoroval cirka devítiletého debílka jedoucího ze školy busem, jak celou tu půl hodinu datloval nějakou dementní skákací střílecí hru, naprosto nevnímaje svoje okolí. A to bylo na vesnici. Teď mi známý říkal, že i na vesnici v tělocviku děti prvního stupně neudělají ani pořádný kotoul. My už reálně žijeme v idiokracii, jen si toho nikdo nevšiml bez urážky Nikolo. Ale v téhle situaci řešit nějaké černochy ve středověkých filmech je hodně spozdilé, pokud tu máme generaci dětí, které se nad tou zhovadilostí už ani nepozastaví. Pomalu jsme na konci dnešního monitoru a tak je tu poslední příspěvek. A to, co přinese, je vele zajímavé zejména pro ty, co milují našeho čelní odchajvance a pro ty, kteří v obvodu číslo 52 jihlava budou volit v senátních volbách. Mám tu skrytou pravdu a v ní titulek. Poplach v senátním obvodu číslo 52 Jihlava. Tchajvanec vystečil z ODS proti Juder Tomáši Nilzenovi. Ubohý šašek ze Senátu za ODS, který pohrdá právem a občany České republiky, proti prvnímu místopředsedovi strany pro a právníkovi roku 2018. Právo se musí stát opět funkčním nástrojem pro ochranu nás všech. Častokrát tento právník vyhrál soudy nad vládou, a přesto vlády na občany našeho státu kašlaly. Právo se házel do kanálu, pouze platí, co nám řekne Brusel. A jeho slova jsou jasná. Doktor Tomáš Nielsen. Poslední dva roky nám ukázali, že právo nefunguje a že bez funkčního právního státu můžeme ztratit naprosto vše, majetek, důstojnost, svobodu. Právní ochranu jsme už ztratili dávno je nepřijatelné, aby okresní soud v Plzni vykládal stejný paragraf jinak, než si ho vykládá okresní soud v Jihlavě. Právní předpisy musí být formulovány jednoznačně o umožnit soudům posuzovat každý konkrétní případ svědomím toho, že výklad zákona jim v práci pomáhá, že pro ně není černou můrou. Je naprosto v rozporu s principy demokratického právního státu, aby právo vykládala ministerstva, navíc každé trochu jinak. Lidé mají právo očekávat, že v podobných věcech bude justice rozhodovat podobně. Trestní právo představuje jeden z nejzásadnějších nástrojů státní moci proti občanům. Umožňuje prolomit tak základní práva a svobody, jako je svoboda pohybu, právo na ochranu soukromí a podobně. Prostředky trestního práva umožňují odposlouchávat cizí hovory, sledovat cizí poštu. Trestní právo může dovést člověka do vězení. Je zcela nezbytné, aby trestní právo fungovalo nezávisle na aktuální politické moci a aby se takzvaně měřilo všem stejně. Je zcela nezbytné, aby trestní právo začalo chránit skutečně důležité hodnoty, jako je zejména život, zdraví a lidská důstojnost, a chránilo je spravedlivě. Poplach v senátním obvodu číslo 52 je hlava, přítel mafie ze stanu a nepřítel občanů České republiky vystrčil – který pohrdá právem a svobodou proti člověku, který dlouhodobě dokazuje, že jedině funkční právo skýtá občanům ochranu a bezpečí. Přátelé v a jeho obvodech, nenechte se zahambit a vyhoďte ze Senátu toho, kdo si z vás dělá legraci, zneužívá funkce, aniž si ověří, co občané chtějí, a dejte hlas tomu, komu je spravedlivé právo ctí. Můžete si ověřit ve veřejných zdrojích kvality a důkazy. A pak volte za nás, za všechny. A já jen dodám, za sebe. Vím, že lidé k senátním volbám nechodí, na jednu stranu je chápu, na druhou stranu, ať se při ignorování těchto voleb nediví, že díky volební účasti rozvětvená rodina zvolí například rozježeného Tchajvance či zděšenou Mirku. Vás, kteří máte tu možnost v tomto případě k těm volbám jít, zapřísahám vás. Jděte k ním. Pokud se vám podaří odstranit ze senátního křesla tuhle politickou kreaturu, získáte zásluhy a vaše rodná země vám to nikdy nezapomene. Tak to bychom, přátelé, měli pro dnešek z monitoru všechno. Ne tak ze studia Kalich. To se přihlásí dnes ještě jednou po deváté s půlhodinkou o politickém islámu. Na řadě je šestá část knihy doktora Bila Warnera o křesťanech a židech. Já vím, dnes to přebíjí ukrajinská válka před tím kovičílenství, ale tohle téma je i dnes víc než aktuální. A nakonec tu mám jednu pozvánku. Hledej pravdu. Slyš pravdu, uč se pravdě, miluj pravdu, prav pravdu, drž pravdu, braň pravdy až do smrti. To je pozvánka na třetí ročník akce Husův kámen, která se koná 6. července. Odjíždí se vlakem z hlavního nádraží v 10.35 a cílová stanice jsou Senohraby, Seas v prostoru nad jezdícími pásy. Cesta trvá asi 45 minut a od nádraží se pak jde k potoku Mnichovka, podle něj k Husovu kameni, kde bude vzpomínka na mistra Jana. A pak ti, co se zúčastní, budou pokračovat podél potoka stále až k soutoku se Sázavou, kde je kiosek plovárna a zřícení na hláska. Putování pak bude pokračovat podél Sázavy až do restaurace Pišelka, kde mají mimo jiného k jídlu i řízek jako kráva. A cesta je dlouhá 6,5 km. Vlaky z Pišel do Prahy jezdí dvakrát za hodinu vždycky v 02 a 032. Lze použít jízdenky MHD podle pásma, označují se na nádraží. Pišely jsou v pásmu 4, Senohraby v pásmu 3. K tomuto putování vás zvou Eva a vašek novotných. Ještě musím říci, že studio Kalich se příští týden odmlčí a ozve se zase až další týden ve čtvrtek, tedy 14. července. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia s vámi loučí a na setkání příště, ovšem dáli Bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Naschledanou.